Strana 35, cvičení 5, přečteme si zadání, vypočítejte. No, docela náročné příklady, ale já si myslím, tady připočítáváme pouze dvojciferná čísla a odečítáme a to bychom mohli zvládnout pamětně. A tady to nejsou, to nejsou žádná veliká čísla, takhle na připočítávání. To byste taky mohli zvládnout. Tak jdeme si to ukázat. 2236 a teďka nejdříve desítky plus 40, takže k desítkám. 2276 a teďka přičteme ještě ty jednotky, takže 2200 a teďka a 4 je 83. 2283. No, jde to docela dobře. 8486 minus 29, takže nejdřív minus 20, takže od desítek 8466 a teďka ještě minus 9, takže to je 8400 bez 6, bez 3, 57. Tak, teďka už máte tušku a papír, a zvládnete i tohleto. Postupně přidáte tisíce, potom stovky, potom desítky a ono to půjde. Tak přerušujte video a už počítejte. Tak máte. Tak kontrolujeme. Tak tady se nám... Výborně, to máme dobře. no Takže tady to byl 4 plus 2006. Když jste sečtěli listovky, 500, 80, to šlo dobře. Tak, tohle jsme si trošku připomněli. Uh, sčítání a odčítání a půjdeme dál. A co tady? Dělení a ale se zbytkem, takže zase si něco ukážeme. 57 děleno 8. V násobilce v řadě násobku 8, 57 není, ale když hledáme nejbližší, nejbližší nižší násobek, tak je to 56. Vydělíme 7 a ještě nám 56 a kolik chybí do 57, zbyde 1. Takže ještě jeden příklad. 49 děleno 6 nejbližší nižší násobek 6, 48. Takže to je 8, zase zbytek 1. Tak a tohle dodělejte sami, zase si přerušte video. Máte? Jdeme kontrolovat. Tak 7 zbytek 1, 8 zbytek 1 máme. A teďka, co tady bylo nejbližší nižší násobek? 9 x 9, 81 a 4. 7 x 5, 35 a do 36, 1. 7 x 3, 21 a 2. 7 x 2, 14 a 1. 9 x 8, 72 a 1. 8 x 5, 40 a 2, 5 x 8. 630 a 1. Tak jsme to ještě přepočítali zpátky. No a já si myslím, že v tomhle cvičení jste si i procvičili dělení se zbytkem.